Chebu na křižovatce ulic Pražská a Volkerova přibyly na semaforech kamery. Ty by měly vylepšit propustnost křižovatky. Pokud se zařízení osvědčí, je pravděpodobné, že město nechá osadit i další místa. Ta kamera zmonitoruje tu situaci a vyšle signál do zařízení, které potom přepíná vlastně barvy na semaforu. Takže tím pádem dochází k tomu, že se plynule ten provoz nějakým způsobem koriguje a případně se zrychlí. To zařízení, které jsme instalovali na těch dvou místech, to znamená ulice Pražská a Volkerova, tak nás přišlo na 250 tisíc korun a my plánujeme rozšíření i na další frekventované ulice. Obdobná měření kamerami by mohla být v letošním roce instalována i na křižovatce ulic Evropská svobody a Evropská Mánesova. Nezávisle na osazování křižovatek semafory se chystá velký projekt na modernizaci městského kamerového systému. Kvůli koronakrizi se sice přípravy protáhly, ale stále platí, že by měl běžet od 1. ledna 2021. Městský kamerový systém, který připravujeme nebo který se plánuje, tak už bude inteligentní systém, který vlastně bude detekovat problémové lokality, případně zhlukování lidí, některé problémy, takže obsluha kamerového systému bude mít jednodušší práci v tom, že vlastně bude moct sledovat méně obrazovek a méně míst, takže vlastně ten systém dá tomu té obsluze vlastně vědět, co se kde děje. V současné době máme 18 kamerových bodů toho zastaralého systému nebo dožilého systému, z toho funkčních 11 a my plánujeme zhruba 34 nových kamerových bodů a z toho budou dva kamerové body mobilní. Nový kamerový systém má vyjít město na 7 až 8 milionů korun.